Takže já vás všechny zdravím. Mé jméno je Rick.cz a dneska tady máme úplně první let's play z Minecraftu. Všichni víte, co to Minecraft je, svět z kostek, skiny a tedy zvěř. Já nebudu zdržovat, napíšu Rick.cz a jeho fanoušci, tak. Teď se možná si setá, zapneme si bonusovou truhlu a ji tvoříme. Čekám. Já stále čekám. Ještě čekám. No, a už jsem se dočkal. Jo, jistě jste si všichni všimli, že hraju s Thatcherpackem. Takovým moc hezkým zrovna. No, hezky schovaný. Bej tady přes noc si tohle všimnu. No jasný, dejte mi sem hodně saker. Teda to je hrozný. Aspoň jako tam hodně dřeva. No jo, to jsou takový ty tvrdý začátky. Hezké smrkové dřevo. Kuty. A určitě chci otevřít projekt, který se jmenuje no a ten by se vám taky mohl líbit trošku. Kuty. Opus. Samozřejmě, když se vám nebo něco, co nemusím zdůrazňovat, když se vám let's play bude líbit, určitě dejte like, budu moc rád za každý. Samozřejmě, když se vám to líbit nebude, hod s tím já nic nenadělám. Au. Jsem zase dopad a dáte teda ten dislike, no. Ticho! Tady bude klid. I to kamenná sůl vypadá moc hezky, se mi zdá. Pracovní stůl taky nevypadá nejhůře. Zrovna 2 styky, ne? Jako kdyby to byla nějaká náhoda. Možná. Vidičko, no tady přikážíš. Uj, ty nevypadá skvěle. Vykutáme, hníčko. To je divný. Zvyklého bývá víc. Iron. Puštěné doly, máme to ale kliku. No. Si více můžu přáti. Děkuju, torčko. A další iron tady máme. Co nejlépe, co nejvíce bezpečněji se tam chci dostat, abych někam zase nespal. Kuty. Tak. Chleba, ano, tohle teď nepotřebuju. Tohle jo. Tak to. Aha. Tak. Co si více můžu přáti, než na hlavě umět státi, no. Tak, ty iron jaký nevypadají ošklivě vůbec. Thatcherpacku. Určitě napište do komentářů, kdybyste si se mnou někdo chtěl zahrát multiplayerové. Jaký ten multiplayer, já vám dám do popisku videa Skype, tak si mě můžete přidat. Započneme hovor a klidně můžeme něco natočit. Každýho fanouška jsem moc rád. Omlouvám se, to jsem si nevšiml, že mám ještě zapnutý Skype. Všem se omlouvám. Tak já než natěžím různé suroviny, tak to zatím vypnu, až najdu něco, nebo až budu u těch dolů, tak se zase zpátky nahlásím, takže já teď
Tak já se tady opět hlásím, poté co jsem úspěšně dodoloval. Myslím, že to tady dobavíme. Je. Hele, co tam je? Zkousnu zuby, ty vole, ty krávo, dala nám vypadá taky hezky. Smaragdy. Tak, hezky si uděláme teda pecičku. A to je dobře, že jsem vytěžil tou hudce. A je, diamond. Oh my god. Tak jo, jen co začneme, už máme diamanty. Opět se nám vypaluje, tak než se vypálí, tak já stopnu. Já se teda opět hlásím. Sice tam to nevypálilo celý, ale máme 4 rudy. Na úžasný vás bohatě. A mám smaragdy. Šedička, jo. Ty vole. Diamant. Je to redstone. Tohle. Bezpečné? Hned zadulovat. Počkej. Dělám kam utéct. Zajímá se, co to pak zpátky. Ale jsem to já nějak poradím. Už se těším na chvíli, kdy budu moc říct, znáte mě. Jo. Velmi trapné. Oh my god. Takový hezký poklady, že už bych se vrátil. Dobrá. Já to můžu přeskočit a nebo můžu zůstat tady v bezpečí. Ale jelikož já jsem přirozeně blbec, to přeskočím. Ne, já nevím, jestli to dokážu přeskočit. Jdeme něco? Juhu! Jo, jsem blbej. Dobrá, když tak se vykopeme nahoru. Způsobem starým, dobrým. No a pak uvidíme. Jsem se ze základny co nejvíc snažím, když mi teče do práce voda. Totálně mě to vytáčí. Dia. A láva ještě víc. Vypadá jak bariéra. Diamanty, juhu! Mám diamond. Já zase diamond. Ty vole. Na začátek není špatné. Pěkné, moc pěkné. Tady už nic nebude. Ještě něco? Kolik už jich mám? 7? Jsou taky rychlej, ne? Krokovej. Diamondy mě milují. Já mám důkaz. Protože já, když je buduju, tak se schválně dají kvůli mě do tvaru srdíčka, protože ví, že to jsem já. A kdo chce slyšet, co je mým snem?
Dobrá, já vám to řeknu. Já bych chtěl být jako host na turné LP. Jakoby, že bych rozdával autogramy všem mým fanouškům, které mám tak moc rád. Získat, že tam něco nateče. Dia. Teď bych nechtěl spadnout. Nevím, co bych dělal. Jo, lávo. Já bych použít moji novou šamupušu, jelikož máš vrásky. Oh my god, nová šamupuša. No to je teda zulíbání. No, pravda. Dobrá. Tamhle někde je náš východ. Cesta domů. Tak to uděláme jednoduše. Lítat neumíme. Dobrá, je to škoda, ale neumíme. Přesadlo se samozřejmě. Pojďte, zahyň netopíre. Dneska tě ještě nechám. Jo, on je to štěrk. Já věděl, že sípneš jednou. Štěrk. I love iron. Ron. OK. Mrkneme ještě, jestli tady není nějaký dia. A jelikož není. A tady je už jenom ironek. Víte, že mám radši ale vodu než lávu. Z důvodu toho, že ona vás jen tak nezabije, protože nejste blbí a nechcete se sálně utopit. Momentálně natáčíme už něco přes 4 hodiny, bych si myslel. Tak já už pro dnešek budu končit. A no, takže se s máma pro dnešek loučím. A u příštího dílu čau.